všude, ale je pravda, že doma mám se ženy, vidím asi poprvé životě. Kolik by to si běhali na dvě strany? Vybíráte si výkonu na kurka? Vybíráte mě. Takže celý je na jedna na kurku. Druhý za osnovu. Takže jo. Pokryt. Odmíká, ale teďka se svěřili, že tohle není druhý závod sezóny nebo druhý závod vůbec, takže holky mají s tebou jeden závod a hned jako druhý závod si vybrali právě tady biologickou velkou cenu Olomouska. Olomouska. Olomouska, konečně vybírá už. Olomouska.